Ahoj lidi, pokud máte zájem si zakoupit můj první merch, kde je vlastně omezený počet kusů, tak dole pod videem máte odkaz na stránku. A teď už se jenom užijte video. Tady jsou dvě modré pumpy, jedna modrá taktikálka. Co to je tady za loot? Co to tady je za loot? To si děláte ze mě srandu. To snad ne. Ne, nepadaj dolů, dobrý. Já si myslím, že je pozice dobrá. Já jsem to tam jenom vždycky postýloval, všichni byli low. Lilo, změň si ten skin, tohle je snad nejhorší, co může být, Alkane, Lilo, děkuju za 100 bitů. A já si myslím, že tenhle skin je celkem v pohodě. Je to strašně troll. Je to hrůza a to k ní dělají ještě babu na jednorožci nebo co. Jo no, to je pravda, tenhle frajer má babu, já vím, že Erik si chtěl koupit a nakonec si ji nekoupil a teď nedávno jsme natáčeli a litovali jsme toho, že jsme ji nekoupili. Je to takový troll, no. No tak dobře, takhle se to nedělá. Tohle byl názorný příklad, jak to nemáte dělat. Máš tady ještě někdo je. Ach jo. Já mám takový štěstí, že mi nedal jedničku tou novou brokovnicí a jakože mi mohl dát bez problémů jedničku. Mohl jsem položit trapy, ach jo, já jsem takovej laker. To bylo úplně riskantní, tohle jsem neměl dělat. Tohle lidi nedělejte, to je chyba. Tak, kde jste uličníci, kde pak jste? A už po mě pálí. Ale odkaď? Jo, tamhle z někde z toho baráku. Jo, on je před tím barákem. Jdu si pro tebe, holka. Au. To přibyla ona nebo já? To jsem byl asi já teda. Kam se mi to, jak se mi to mohlo postavit takhle blbě? Jako vážně byla tady schovaná za stromem. Dobře. On jak má tady ty... Au, to bolelo. On jak má tady ty ryby. Hezky. A chtělo by to nějaký healy, to není dobrý toto. Nebo shieldy, přesně tak. O, nazdar. Stejně tu P90 tolik nepoužívám. Tak vezmem místo toho velký shield. Ona se rozsvítí ten roh, když dám nějak několik killů. Já ani nevím do prčic.
Oh. Ty kráso. Tak to není úplně nejlepší. Prosím, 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 ať je nahoře. Jo, dobrý. Ta musí být tak naštvaná. O můj bože, to šlo vidět prostě, že to byli dva dobrý hráči. No, konečně jsem to udělal někomu já. A nedělaj to jenom oni mě. Tohle je po dlouhý době, co se mi to povedlo někomu udělat takhle. Klid, hoši. Oh, nepřítel spatřen. No way. No way. Co je to za skirmišáka tohle? No, já nemám přebitou Braxnu, to by mě potom zabilo. Tak, kde pak jste? To jsou nějaký tryhardezy tohle. Táma. Teď, kdyby mě šel rašnou, tak jsem mrtvej. Já si myslím, že Venca má z toho vinu velkou radost.
Je to... Já si myslím, že to je dobrý. Tady jsme měli skončit druhý, protože kdybych vyhrál, tak bych řekl co? Co bych řekl? GG. GG, tahle hra byla dobrá. Ale tenhle Venca, ten u toho počítače řve a jása, ten kvůli tomu šel vzbudit mámu, že dal svůj první win. Takže GG, z tady té hry mám dobrý pocit. Mám dobrý pocit z tady té hry. Opravdu všechno špatný je pro něco dobrý. Good game, boys. Tahle hra mě bavila. Good guy Alkan. Přesně tak. Good guy Alkan.